Krásný dobrý večer, přátelé. 21. hodina je tady, a to znamená na Live. Tak to v neděli vždycky stream, že? A v neděli to bývá s hostem, ale tento týden to bylo prohozeno s pátkem, jo. V pátek tady vždycky sedím sám, znáte to. Ale teď v pátek tady uh, byl host. <laughs> Jak by řekli v české televizi, byla tady hostka. Jo, ale já se teda budu držet toho, že tady byl host. Byl to stream s hostem prostě. A Andrea Purpura, jo, naše divačka a myslím, že podle těch ohlasů, které na to přišly, tak se vám Andrea líbila. A mě taky. Mě to bavilo moc. A už tady píše někdo. Andrea Purpura byla úžasná. Taky bych řekl. A ještě se k tomu k tomu pátečnímu streamu dnes večer vrátím. No, mám tady uh, řadu ukázek připravenou, to znáte, na tom mým samostatným streamu, ale hned na začátku si dovolím upozornit na vysílání na Příští neděli, no, protože, jestli se nemýlím, tak abych neplasnul plnou kravinu, tak Příští neděli jsou takzvané čárodejnice, je to svatojakubská noc, asi jo, nebo, nebo něco velmi podobného. No a e, zatím nebudu prozrazovat, řeknu jenom, že e, už jsme to, myslím, že pár let zpátky zažili taková hezká tradice, je to, že se tady bude hrát a zpívat a hrát živě. Žádný playback nebo half playback a tak a um, prostě budou tady hudební nástroje, no, což znamená, že tady nebude jeden host, ale nejméně dva. Takže se máte na co těšit a pro jistotu v okamžiku, kdy budete plánovat takovéto pálení čarodějnic a mm, říkáte si, že byste to tentokrát absolvovali z tepla domova, tak buďte tady u streamu. Příští neděli, přesně, no přesně za týden, co si budeme povídat. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že velmi brzo, ještě nevím přesně termín, ale v rámci týdnů bude další stream s hostem, na který se moc těším. A protože mě zajímá samotného všechno kolem hodin a hodinek, tak tady budu mít člověka, který slíbil účast a velmi... Rozumí hodinkám, a ona je to krásná věda. Existuje mimochodem kolem toho krásná kniha. A teď sleduju jakého si pána ze Spojených států amerických na YouTube, který nakupuje ty nejvzácnější hodinky na světě. No, milion dotazů kolem hodinek, protože mnozí z vás. Proto taky máte určitě pochopení, byť jsme si zvykli tady na ty Apple. No, ale tak to je jenom taková ochutnávka, a když jsem u toho, tak stále tady mám od firmy Hans ty krásné hodinky, které jsme dostali jako kanál, co si budeme povídat jo, k speciálnímu životnímu jubileu Petra Jandy. To je taková edice, a už velmi brzo, už velmi brzo. Uh, Budou někoho z vás, a to vy už dál znáte. Tak za ty hodinky tady ukazují vždycky hrozně rád, tak jsme se s pánem domluvili, s tím dárcem, a e, těším se, jak to dopadne, a jsem zvědav, v, v čí rukou nakonec, nakonec skončí. No, Daniel L tady píše: Dobrý večer, pane X, mám splín. Tak, tak na vás velké očekávání. Ale Danieli, prosím vás, jo, to musíte. Přeju samozřejmě, aby splín přešel. <laughs> a ono to, víte, jak to je, že to vždycky se říká, že se nic nejí tak horký a tak dále. Nevím, jak vás utěšit, tak jenom snad vás tady bude něco zajímat. No, košile, prosím vás, kdo jste viděli, tak já mám tady vpředu, Našitou tu věc, jo, k, tu naš, na nášivku policie Las Vegas, k, o které dobře vím, že patří na rameno. Jo. Ale já jsem si nechal našit takhle dopředu, protože co si budeme říkat, na tom rameni vůbec nebyla vidět. Prostě. A když bude hodně protestů, tak ji nechám přehodit, ale tak stejně košili nosím občas. Jo. Pojďme se podívat na. První ukázku, protože jich mám dneska opravdu hodně. A to proto, abyste věděli, co se taky děje na XTV a ne každý sleduje, že? A to naše partnerství je důležitá věc. A my na, na pořady, které natočíme na XTV, upozornujeme tady na streamu, alespoň na tom jim velmi rádi. Oldřich Lichtenberg, jo, to je pán, producent, právník, jinak prosím vás, profesí, člověk, který tady v Praze produkuje roky, muzikály, najměná na, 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 v divadle Broadway, myslím, ano, má tam tady, teď nějaký premiéry, všechno, o všem mluvil, ale promluvil na XTV velmi zajímavě o systému, jo. s těma dotacemi pro divadla, to podnikání v kultuře, a tak já doporučuju, kdybyste neměli co dělat, pusťte si ten pořad s Oldou Lichtenberkem. My se s Oldou známe roky, takže si tikáme i v tom pořadu. A myslím, že v mnohém, v mnohém to otevře oči. Teď si dáme ukázku, takže Oldřich Lichtenberg na XTV. řekněme, mi, chápeš tento krok jako. Akt čiré zoufalosti, anebo proto máš svým způsobem pochopení, protože jak to vypadá, tato země zadlužená až pouši. Já tam totiž nevidím ten ekonomický prvek. Já tam vidím jenom ten likvidační kulturní. Tak za prvé logicky zvýšili se DPH, mm -hmm. znamená to, že to bude se utrácet za lístky v rámci toho víc peněz a spustí se laviny další, další eh, inflační krok. To znamená, zvyšování DPH je jasný pro inflační krok. Tomu vůbec nerozumím. Chceli někdo ušetřit na rezortu kultury, tak prosím, se soustředí na dotace, které jdou ze státu a z, z, z obcí krajů, protože tam já vidím neskutečné nešetření, vidím tam plítvání prostředky. Celý princip příspěvkových organizací je o tom, že když poslední dva měsíce před koncem roku mají lepší hospodářský výsledek, než plánovali, tak utrácí jako zběsili, aby hospodářský rok skončili nulou, to znamená v zásadě ztrátou takovou, kterou činí ten příspěv. Aby se jim o to ten příspěvek neskrátil. Je to tak demotivační systém. Místo toho, aby stát jednoduchým administrativním krokem nařídil přeměnu všech těchhle z těch příspěvkových organizací, což notabene je institut z 50. let socialismu, To není nic, co by, co by přetrvávalo od Rakouska a Uherska. A aby se z nich staly akciové společnosti SROčka, kdy dnes obchodní společnost nemusí mít jediným cílem vytváření zisku. A ten majitel, kterými je stát nebo město, to přece může hlídat přes představenstvo, valnou hromadu, dozorčí radu a, a najednou ty organizace se dostanou do stejného módu a do stejné soutěže, jenom prostě nejde soutěžit v pečení mouky. Když někdo má elektriku zadarmo, nájem zadarmo, mouku zadarmo, no tak ten rohlík může prodávat mnoho levnějíc než my, kdy si všechno musíme platit. Mm -hmm. To je ten zakopaný pes hlavně. Umíš odhadnout, o jakých Konkrétních sumách se tady bavíme, když pomineme, že tvoje divadlo je jednou součástkou toho celého systému, tak kolik by to tak mohlo do toho rozpočtu státního přinést? Já si myslím, že to zvýšení DPH vlastně ne vůbec nic, protože o to se sníží uh, prodej těch vstupenek. Bude se jich prostě prodávat méně, bude lidí méně chodit, protože si to prostě nemůžou dovolit, protože pokud v ty vyšší sazbě budou položky, bez kterých nejde žít, jako je například vodný, stoční nebo některé potraviny, no tak první zbytní výdaj, to je podle všech průzkumů, je kultura. To znamená, lidi do toho divadla prostě přestanou chodit. Je to tady, přátelé, diskuse, která musela přijít v okamžiku, kdy naši páni vládci začali žonglovat kolem, kolem daní a kolem všeho možného, DPH, všechno. Tak teď se budou postupně tímto způsobem, předpokládám, ozývat všichni. Nic to nemění na tom, že doktor Lichtenberg má samozřejmě pravdu v té věci zejména tedy v té oblasti těch dotací, jo. no a my už jedeme z kopce, mám bohužel takový pocit, protože v televizi dokonce se shodli ministři financí, vezměte si Kalousek, Šilerová, myslím, že Rusnok, že České republice hrozí krach, prosím vás. Jo. Že dopadneme podobně, nebo můžeme dopadnout, jak to bylo v tom Řecku, tam už to bylo jako jenom krůček a už by letěli ze skály dolů. Je to hrůza. Nevím, jak to my jako veřejnost budeme dlouho snášet. A tak, jak mluví pan Lichtenberg a jak vysvětluje věci, tak to nebudou jenom divadla a provozovatelé kultury, vše možné, dotované i nedotované. Ve chvíli, kdy to nabere konkrétní obrysy, to zvyšování daní, zvyšování daní z přidané hodnoty a tak dále, tak, takhle jeden po druhém předpokládám, že promluví všichni představitelé těch jednotlivých rezortů, oblastí, profesí je všeho možného. A, Zaregistroval jsem tak nějakou debatu, kde odborníci ekonomové, jo, což mě děsí ze všeho nejvíc, říkají, že už je to bohužel nezadržitelné, tak uh, si užijeme ještě <laughs> si poslední měsíce nebo týdny v blahobytu, jestli tomu takhle mám rozumět. A... Uh, to, buďme připraveni na to, že podobné věci budeme poslouchat teď často. Tak právo první noci má dneska Monty, neboli první dotaz. Zdravím vás i pana hosta, děkuji za vaši práci, pane Xavere, a celému XTV. Já to, milí Monty nebo milá Monty, samozřejmě kolegům vyřídím a děkuju. A Apropos, abych nezapomněl. Dnes, prosím vás, jsem tady měl z ničeho nic, natáčeli jsme s paní Karol a zazvonil tady pán, přinesl dárek, představte si, obálka zapečetěná, to byly ty, ty šňůrky žlutý, ty jsem vyrval a dopis z pečetí, kde se to dneska vidí jo, a moc krásný, vtipný, takhle ukážu, možná to tam uvidíte, pán psal, jo, pán se jmenuje William, budu se dneska William, jako princ, No, a ještě poslal dárek, prosím vás, chci mír, chci mír. O chci taky bude dnes řeč, jo. Chci mír placku. Nosit ji nebudu, protože nenosím nikdy žádnou placku, ale někam mi tady taky umístíme. A děkujeme Williamovi za to, že vážil cestu a přinese zapečetěnou válku. Tak, co je tady dál? František Toula. Toula. Dobrý večer k Savere. Zdravím všechny lidi, kteří to mají ještě v hlavě v pořádku, no, já bych se tímto, milý Františku, moc nezaklínal, jo? tím v hlavě v pořádku, co když se ukáže, že je to přesně naopak, nevím, myslím, že tady je na místě mít jaké, jaké pochybnosti, to no, nekonečná a rozumíte, každej, každej, Magor si myslí, že má pravdu. Jo? Tak je, je to hrozně těžký, já to samozřejmě rád čtu, nebo rád tady přečtu, ale ještě, ještě k tomu dodávám, to nezbytný když byste měl pravdu, jo? to není nikdy jistý. Radek tady píše, Radek P., jak to dopadlo s Newsroomem24, už se omluvil. No to tady bylo velké téma minulý týden. Žádnou omluvu jsem teda nezaznamenal, ale podle informací kolegů vedení XTV tak odešla stížnost jednak na, k, ruku, k rukám generálního ředitele a taky na radu České televize. <laughs> prostě stížnost. Jsou to háři, nedá se nic dělat, musí se s tím nějak bojovat. No a v tom minulém týdnu jsem tady nakousnul jednu záležitost, kterou jsem vám slíbil. Že jít na dalším streamu řeknu. A to, je, to, je, to jsou ty předvolené debaty v České televizi. A mám na mysli teda tu super debatu a duel České televize neboli poslední volby. Jo. Rada České televize si na to nechala zpracovat analýzu od profesora Jiráka, což je v této zemi pravděpodobně největší a nejrespektovanější odborník. Já už jsem mi minulý týden k dispozici měl, ale vzhledem k tomu, že to ještě se na veřejnost nedávalo, čekalo se, až to projde na český televizi. což se stalo teď ve středu, tak teď už snad se o tom, ne že uveřejňovat, ale o těch detailech může mluvit. Je to důležité, poslouchejte závěr, já vám tady z toho ocituju jenom, jenom začátek té statí, závěr, neboli vlastně ten výsledek, takové to potrženo, sečteno, jak my tady říkáme. A tak myslím, že už se rozptýlili takové pochybnosti, jestli teda česká televize k těm prezidentským debatám a k těm volbám obecně přistoupila korektně, férově, anebo ne, s ohledem na to, že uh, my občané to všichni měsíc co měsíc platíme, měsíc co měsíc, rok co rok. No. Vezměte si, že je to v hrubých uh, číslech uh, 7 miliard ročně, tak... Uh, za působení ředitele dvořáka je to v této chvíli nějakých 70 miliard. Jo. Tak to už by se leco zdalo vyšperkovat za ty prachy. No a závěr teda té analýzy, a abyste věděli, jak to profesor Jirák hodnotí. Obě sledované předvolební debaty, Superdebata a Duel České televize, vykazovaly známky porušování principu nestranosti. A rovného přístupu ke kandidátům. Jo. Ještě to zdůrazním jednou, že obě ty debaty vykazovaly známky porušování principu nestranosti a rovného přístupu ke kandidátům. V případě superdebaty se to projevovalo v rovině samotné dramaturgie pořadu, v závorce předem dané nerovné postavení účastníků, i v rovině chování moderátora. V duelu byl nositelem oslabování principu nestranosti právě moderátor. No, tak podívejte, co na to říká odborník. No. Je, to, je to bohužel smutný příběh. No a abychom teda si, když se samozřejmě ten newsroom nebo něco omluví, tak vám to tady rád řeknu. Abychom zase byli fér na rozdíl od nich. Ale k České televizi ještě jedna věc a k tomu m, ukázka, abychom, se, abychom měli okénko České televize pro dnešní stream za sebou. Jak jsem říkal, ve středu byla rada. Rada projednává zprávy o těch jednotlivých kanálech, jak je Česká televize provozuje. Jo? Kanál čt 1, čt 2, ART. Jo? je Art, Dčko, Sport, no to je jedno. A, No a tam vždycky ředitel toho příslušného kanálu přijde před radu a řekne, co se mu povedlo, někdo z radních je takzvaně spravodajem té zprávy, neboli to představí, proskoumá tu zprávu a tak. A, já mimochodem teď budu spravodajovat zprávu o ČT, děčko právě, to jsem dělal i loni, bylo ta práce příjemná. A tak tentokrát jsme projednávali tu ČT-1. A ČT-1, co si budeme říkat, je vlajková loď České televize, takže je to asi vedle ČT-24 to nejdůležitější. No a za ČT-1 tam teda hovořil um, pan Friedrich, což je ředitel toho, neboli jeden z těch uh, manažerských. Uh, z lidí manažerským odpovědných, s těmi milionovými odměnami. A to není tak důležité, jako to co, tam, to, co se tam odehrálo. Já jsem tentokrát tady vybral ukázku nebo kousíček, abyste věděli vůbec, protože předpokládám, že málo kdo z vás to poslouchá, to zasedání rady. A je to důležité, protože to je ano, na fotografii, pan ředitel. Je to důležitý, protože spousta z vás tady určitě ty televizní poplatky roky platí. A často to tady píšete, že to jsou věci, s kterými by se mělo hnout, a ono se to ne a nedaří. A tak, tak já vám pustím, abyste, aby bylo jasné, že alespoň někteří radní tam zaprává, práva i takový, za názory těch diváků televize, těch plátců, jo, to je to nejdůležitější, plátců, aby, že tam za ně bojují, takže se podívejte na kousek o nejtonom zvuk, tak tam pana ředitele uvidíte na té fotografii, právě k projednávání tečete jedničky, protože jsme tam vyslechli téměř oslavné jo, povídání. Jsem já jako jeden z těch patnácti měl z mého pohledu zásadní dotaz. Vlastně to byl jediný kritický dotaz, který k tomu tam zazněl. A vy uslyšíte i odpověď pana ředitele, tak tu si pamatujte taky. Takže, se, takže si to poslechněte, je to důležité. Děkuji za slovo, pane předsedo. Pane řediteli, já vás tak pozorně poslouchám a hltám každé slovo, které říkáte. Z těch zasvěcených věcí je to velmi zajímavé. Vy jste před chvílí řekl větu, která mi bude dlouho znít v uších. Vy jste řekl přesně, že se na ČT1 za nic nestydíte. Tak jste to říkal, ne. Už tak si puste záznam, já jsem si to tady napsal. Co se týče zábavných pořadů. Aha, a já jsem měl pocit, že projednáváme zprávu ČT1. Je to tak? A, Já a jsem ale odpovídal, odpovídal panu, panu radnímu, který se mě ptal konkrétně na zábavné pořady. Tak tu otázku položím obecně. Chcete-li, abychom se nedohadovali a po, požádám vás o stručnou odpověď, nejlépe ano, ne. Ať, ne, ať už to nezdržujeme. Když se to tedy vztahovalo, to, že se nestydíte k těm zábavným pořadům, stydíte se alespoň za to, že ČT1 bezostyšně nálepkuje některé naše spoluobčany, termíny chci mírové, dezinformátoři, prorůští aktivisté, přilepí různým lidem nálepku na záda bez rozmyslu, bez hladu a skladu, tak vzhledem k tomu, že jsem trošku u toho, tak já se za to teda velmi stýtím, pane řediteli. Děkuji vám za odpověď. Prosím, Melana Fredrika. Já se k tomu asi nebudu moc úplně vyjádřit, protože já sice na čete jedna z pravodejství mám, ale nejsem za ní zodpovědný A tím pádem bych nerad komentoval něco, co, co nespadá do mé kompetence. Děkuju. To rozumím. Děkuju za odpověď. Tak pan předseda to takticky rychle utnul tu debatu. No, podívejte, tak šéf celé, Jedna sice tam má to zpravodajství a publicistiku v mnoha ohledech dodávám já a k tomu se nechce vyjadřovat, tak já nebudu za to zodpovědný. Takhle se, takhle to tam chodí, no. Je to trošku boj s větrnými mlíny, to už jste pochopili, ale my se nevzdáváme a na množství nehledíme. Ať to nemáme celé u České televizi, tak řeknu, že vás budu o Dalším průběhu informovat. Doufám, že jste z toho celého pochopili, kudy běží zajíc. Cimper, Camprovy jsou tady. s Skillem. Zdravím, Xavere. Takže mi na 30. dubna vychází jako host MPA <kly> Němcovka nebo Černochová. Ne, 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 ne. Chápu, že to je nacázka, ale není tomu tak, je to úplně jiná liga, úplně jiná liga. Řekl bych o 103 tříd výš. Jo. Tak tady nás někdo s prapodivným nikem Tomi něco zdraví z Tyrolska, tak díky za to. Za stranu a za lidi ve 23 hodin, píše pan Jaroš. Ano, máme nový díl Za stranu a za lidi. No to jsme si mohli teda ještě šupnout ukázku. Máme, pane kolego, ukázku Máme. za stranu a za lidi? To je nejčerstvější, protože dnes jsme natáčeli s paní Karol. No a paní Karol se, přátelé, blíží s tý stream, stream či, s číslem 100. No, tak na to se těším. Teď ona vymýšlí, jak to bude vypadat. Má nějaký nápady, jestli se něco z toho zrealizuje tak budu sedět v první řadě, to vám můžu garantovat. Tak rád bych vám to tady všech propálil, ale nemůžu, dostal jsem přísný zákaz od paní Karol. A... No a tak, podívejte se, jak vypadá kousek dnešního za a za lidi. Motorcicle. Motorcicle? Máte motor na tričku. No a já jsem si nevšiml, že všechny... Nejsou to motor Že všechny ty tričky mají prapodivný... Skoro pubertěcký aplikace na zádech, uh -huh. a paní Uchlizečka říká: Co to máte za tričko? Pane Zvolský. Pane Zvolský. Tak jsem to musel tam obhajovat před paní. Uh -huh. No, tak abyste věděla, co nového. Motor Sisle, to je možná něco jako motorová myš, tak vy jste motorový Sisel teď. No, a bu uh -huh. bububuhy, co to znamená? A to jedno nemůžu vůbec nosit, protože tam je taková úplně smrtka. Uh -huh. Já jsem se nepodíval, co je se zadu, Taková, jako jak se tomu říká, hlava od smrtky. Myslíte lepka? No, lepka, ještě to má jeden. Le lepka, mm -hmm. náty, takový jako brutální. Aha, no to mi trošku připomnělo historku, když mi jsem ještě na základní škole, tak mi maminka od někud, buď to z Tuniska nebo z Egypta, přivezla takový krásný kožený batůžek. Mm -hmm. Moc se mi líbil, já jsem si ho vzala do školy a teď jsem si všimla, že spolužáci se tak jako chichotají, Tak Samozřejmě, když máte nový batůžek, tak čekáte obdivné mručení a nechychotání, tak jsem se na ten batůžek podívala lépe a na přesce byl nápis Cunda. <laughs> Cunda. <laughs> Přesně takhle to bylo napsané na batůžku. Termín, jak jste říkala, jak jste to říkala že čekáte co? Mručení nebo co? Obdivné mručení, takový to jako, hmm. takový kauzovský. Hmm. No, to je ale, opravdu, ale, opravdu pěkný batů, že? byl tady. Já jsem viděla. A byl výborný. A byl tak hezky neformálně oblečen, byl to úplný švihák. No, tak zasto, to, paní Karol. Držte se. budou říkat potom, ne, že... Ne, já když se vidím pana ex-prezidenta, já se pouštím. Já se držet nemůžu. Jestli v tom nebude láska. Láska. Že? Je, ano. Vidíte, dneska máme hudební okénko společné. No, jen tak mě to jako napadlo. Hmm? Ale musím říct, že naše paní produční také má k němu takový vztah. Tak s námi ženami to dělá Leda, co hmm, hmm, hmm. Ten intelekt, nebo? Všechno dohromady. Všechno dohromady. To fluidum, to charisma, fluidum? které sála. Na vás to charisma nesála, Když jsem, No, tak vidíte to. U, u pana Klausa, jo. No? Ale u, to, u komunisty toho dnešního to, tam nesála na mě vůbec nic. Myslíte fialů? Ne toho lampasáka. Jo, takhle, no, tak on s tím fialů to není moc lepší. No? Přátelé, je to tady, je to tady za stranu a za lidi nový díl a dnes bude premiéra. Promiňte, já si tady vařím kávu ještě a to musím říct, uh, už jsem to tady nazačoval v pátek. Představte, to, toto je kávovar, za který může pan Macinka, soudruh Macinka, totiž ve svém uh, přísně tajné minulý týden si postěžoval, že skončila soutěž o kávovar a že jsme tady měli kávovar a že jsme si takto během vysílání uvařili, tu krásně voní, kafe a tak a e, myslím, že to udělal tak jako jen tak, jo, z dlouhé chvíle. V pátý odpoledne tady přišel pán, pan Gregor dovláčel jsem velkou krabici a věnoval nám tady ten, tady toho krasavce, co je za mnou a dělá dobrý kafe. věnoval speciálně panu Macinkovi, jenže pan Macinka je tak velkorysý, že všichni máme povoleno si z toho dělat kafé a, a kdykoliv, jakkoliv a tak. No, vidíte to. A, takže to byl pan Jaroš, jasný, to jsem říkal. Vlastímil Pešek, ten přeje vždycky lidem dobré vůle, to je hezký, Připomíná ty Vánoce už. Dana Kolářová, všem dobrý večer, sleduji XTV dlouho, ale dnes poprvé jsem se zapojila i s textem. Pan Lichtenberg má naprostou pravdu se bojím, že má pravdu. No. Co se rád dělá? Tak babička Mary píše za všechno může babiš, prív vš za všechno může babiš. Zdeníká Vlachová, nový fanoušek a Lukáš Půverle. Dobrý večer z Ničepingu. Vidíte to, tu brilantní výslovnost Ní-ko-pingu, to je někde ve Švédsku a já vím díky našemu panu doktorovi Ramlezovi, že se to vyslovuje Ničeping. Je to důležitá věc. Uh, Marie najblová, tady všechny zdraví, babička Uvalská. Uh, Ivana Kučerová k Saveri, díky za pátečního hosta paní Andreu Porporu. Půpu velmi příjemný stream, to je i můj dojem, a myslím, že ty reakce na to mluví za všechno. Tibor Galbička, Tibor Galbička, 129 očí a píše zdravím Xavere, tím krachem republiky jste mi zaskočil, asi si rychle koupím váš plecháček, než zdraží. No, <laughs> já tady mám já tady vůbec ten nový. Nemám. Pane kolego, jestli byste byl tak hodný, dejte mě sem prcháček Saver jede, když je nový a ještě ho skoro nikdo neviděl, kromě všech, kdo se dívali na páteční stream. Máme nový, ale eh, myslím, že mm, o ničem takovém se tady neuvažovalo. No, ale ty body na druhou stranu tím nemůžete nic pokazit. Tak, Dany píše, bydlím 32 roku eh, v, v Německu asi. Ale ty ceny v České republice jsou nehorázné. Zákusek v Mělníku 80 korun, šílenost. Tolik to nestojí ani u nás. Myslím, že tu drahotu dělají i nenasytní obchodníci, no to určitě, no. Tak kdo to, kdo je ten, kdo vede ten business, řetězce, že? Ale nechci být v opozici, jo? ale 80 korun zákusek, nemyslíte to je úplně ten nejdražší. To znám, teda, eh, kavárny, cukrárny, kde stojí zákusek 200 Za, Ono tam bude v nějaký krabici. Protože to v pátek teprve přivezli. No, ale je to, to pravda, že je tady nekřesťanská, že? A šesté, no, vy jste Děkuji. Uh. To není možné, to by si v čete nedovolili, píše Marek tady, no, už nevím, k čemu se to vztahuje. Uh, Marian Mihalo, moderátorovi dočasně snížit plat, dokial se nenaučí, co je nestranost a riaditělově strhnout prémie. To máte k té analýze, jasně, rozumím tomu. Strhnout plat, no to je těžký. Samozřejmě uh, hmm, Ono to není tak vždycky jednoduchý, ta pozice toho moderátora. Jasné je, že on tam přišel nabroušený a nadrilovaný proti Babišovi. Nicméně, co to řeší? No, ale Mariane Mihalo, hned vidíte, máte hned způsob, jak to, jak to pořešit. Já bych se za to asi nepřimlouval. Já si totiž myslím, že to chce něco jiného, že to chce systémový krok, aby se to příště nedělo. Jo, teď už. Co jako, jo. a hm, nevím. Takže měl nechat babičel moderátor ten kdo píše, no, a je těžký v té, v té debatě. Nechátl hád, tak on tam není jako arbitrem. A eh, co, nevím co teď, kterou pasáž tady má hm, divák na mysli, ale. Myslím, že tam byly okamžiky, který kterými který bylo zřetelné, že ten moderátor toho prezidenta budoucího obhajuje. Takže já bych to... A proč? A, ať si lžou v debatě. To je ten moderátor je tam za servicemena. Ten To má kočirovat, nebo také si rozhočí. Já nevím, jestli zase na druhou stranu by Tady mohl někdo říct, že tam v některých věcech mohl lhát i ten druhej. Že? Nemyslím si, že to je dobrá poznámka, teda, nebo dobrá, že ne, myslím si, že není k věci. Škod, škoda, že spousta lidí lamentuje, ale televizi nevyhodí a nepřestane to platit, píše Pavel Geci. Ahoj, dětská, ahoj, krušnohorská smečko, píše Azalka, krušnohorská naše oblíbená. Dana Kolářová znovu, pane Xavere, jak vidíte, jak vy vidíte dovoz ukrajinského obilí vajec kuřecího masa? Nějak nevěřím tomu, že je všechno tak nezávadné, jak, jak nám tvrdí pětikolka lže kudy chodí to vůbec nerozumím, já vůbec nevím, co. Prostě zase jako nemám ten pocit, že bych se musel vyjadřovat úplně ke všemu. Akorát si myslím, že se tady v těch věcech obecně tak lže. Stejně nevíte, teď jsem viděl někde na Facebooku, někdo dával, koupil si v obchodě med, taková obyčejná, e, banální věc, jako med, někdo kupuje domů. A tam bylo napsaný, e, ta fotka, někde to možná taky na vás huklo na, na Facebooku země původu a tam bylo vypsaných asi 8 zemí. Já nevím, jestli počítají jako lustrou každou včelu, nebo jak se to přihodí. Chci totiž říct, že doveze se v obilí, udělá se z toho chleba nebo rohlíky, nebo bůh ale stejně to dneska uměj zavexlovat stejně jako ten plyn a bůh ví co všechno. Takže já bych se do toho to moc nepouštěl. Doufám, že někdo, kdo to má na starosti, to bude umět posoudit. Pravda, um, nedá se věřit ničemu, protože se strašně lže, jo, třeba v newsroomu České televize. V ČT sleduji jen sport, ostatní stanice mě nezajímají, píše Pavel Bartoň. No a ti ty každý sleduje něco, pane Bartoňi. Ne, právě to. Na Netflix i na XTV stačí jakýkoliv velký smart monitor, čili televize bez, bez tuneru. Nevím, jak to přesně je, ale tak nějak, tak nějak to je. Když nemáte televizi, tak to asi nemusíte platit, ale tím nedávám tady návod. Jo? To teprve přijde. <laughs> kvůli Xaverovi, tady je, to je hezký. je. kvůli Xaverovi mám noťas a nic víc nepotřebuji. To je dobrý. Simp samper už to se nám ulevilo. <laughs> no to je právě ten problém. Lidi mají uh, miliony omluv, ale proč uh, televizi platí, ale zároveň na to nadávají a doufají v nějaký zázrak. No, to já si asi taky počítám mezi tady ty lidi. Po pa pavle, jak tady píšete. no, Bohužel, taková nejvita, že. Hm. Tak, uh, mně se líbí, píše Leona Benglová, mně se líbí při streamech s panem Klausem, že ho často dokážete rozespat. Václav Klaus, pane prezidente, už jsme točili vlastně 30. třetí díl teď. Skoro bych řekl, že byl nejpovednější ze všech těch 30 třech, a to si myslím vždycky po natáčení každého. Hodně jsme se tam zabývali tím 32. výročím založení ODS, protože zrovna v ten den 20. dubna a minulý týden ve čtvrtek tady prezident Klaus byl. A jak se tak dívám třeba na YouTube, anebo kolegové z XTV říkali vždycky skvělé čísla, dělá nám to velkou radost. A hlavně skvělý Václav Klaus. A Čím dál víc, musím říct, čím dál víc věcí, které bych podepsal z toho, co říká. A to ještě před pár lety. To tak nebylo, jo? měl jsem spoustu, spoustu výhrad. Hmm. Tak eh, pojďme se podívat na ukázku. Václav Klaus, pane prezidente, a už je to na XTV, jo? už je to i na YouTube XTV a tak. A já vám to doporučuju, protože říká tam velmi pouční věci tentokrát. Přijdete mi vůči občanské demokratické straně jako otec zakladatel velmi chladný. Je to 32 let, tak Václav Klaus zaspomíná, udělá nějaké setkání, řekněme, tady s lidmi z tehdejší výkonné rady, že pan Macek, pan Žiliněc, tady Jindřich Vodička, Petr Čermák, Jan Bauer a další. Ale já mám obavu, že se vás to jakoby netýká. Hlavně já si myslím, že by to měla slavit ta ODS a měla by se ke svým kořenům hlásit a, a to ta ODS nikdy prostě neudělá. To Fiala a Spol nikdy neudělají. Ty chtějí strašně moc, nad, nad, chtějí, aby... aby na tu zakladatelskou éru ODS bylo zapomenuto, to je jejich jediný cíl, takže oni to výročí nepřipomínají, a abychom to dělali za ně. To já myslím, že tude cesta už bohužel nevede dvakrát do jedné řeky se vstoupit nedá, a už to musí vést podle mého názoru Jenudy. Jenže to je těžké, když kořeny říkají, že je to ukradená značka. Je, já ji vidím jako ukradenou. Já opravdu vůbec nepochybuju o tom, že celá řada, celá řada původních ODSáků, kteří v té ODS jsou a pořád si své názory nechávají, ale nikdo z nich už není viditelný ve vedení v jakékoliv, jakékoliv funkci. Jenom smutně vzpomínají na, na dobu minulou a potichu se sem tam někdo z nich asi, asi setká, ale mm, už to prostě tak není a já fakt nevěřím, že je možné s tím nějak pohnout. Opakuji znova, jsem si jist, že spousty takových lidí jsou, ale já s nimi kontakt opravdu nemám. Vás nenapadlo za posledních sedmnáct měsíců, tuším že byste si zavolal pana Fialu, paní Černochovou, pana Staňuru někam do vašeho institutu a řekl jim, děcka, neblbněte? Ne, to mě skutečně nenapadlo, protože pícha, pícha těchto lidí je tak vysoká, že by žádné takové pozvání ani opravdu nepřijali, takže, takže to určitě ne. Ještě poslední věc k tomu, co byl váš nejhorší okamžik za ta léta v ODSC? Sarajevo? No, určitě, odcházení? Ne, určitě, určitě, určitě. Mý odcházení ne, v podstatě. To, to jsem já bral jako logické, pokračování logického vývodě, ale, ale ten sarajevský atentát, ten, ten určitě, ten určitě ano. A ten samozřejmě primárně dělal prezident Havel. No. Tak to je vážná věc. Jo. Ten určitě dělal prezident Havel. On to tam potom vysvětlil, že ještě uh, několik lidí s ním. Vždycky se člověk dozví něco nového. Tak Jiří Vašina uh, tady píše, tak nám zasedávají nemocnici. Mimochodem, uh, pane prezidente, už je na XTV, už jsme říkali. Zlaté poplatky, píše. No, přátelé, ještě než se dostanu k, da k vašim dalším dotazům, uh, s velkým. Zájmem jsem si přečetl na i dnes uh, rozhovor s paní Jourovou, jo, to je jo. A já tak mám také pochybnosti, že jenomista Jourová tam úplně uh, hájí zájmy České republiky. Nevím, uh, těžko to objektivně směřit, uh, lehce to odsoudit od zeleného stolu, ale. Mm, Nějak mám pocit, při nejmenším, <laughs> Že by mohla dělat víc. Jo. A ona má takovou jako zvláštní tu agendu. Vždycky mám pocit, že se vyjadřuje k věcem. Jo. Tady na tom, v tom rozhovoru se hodně mluví o takzvané istambulské uh, umluvě, to je jako zajímavý, ale uh, mimo jiné, tady. Uh, Píše paní, nebo říká paní europoslankyně a komisařka, nebo co ona je komisařka, že novinkou jo, v jakési té oblasti je také digitální znásilnění nebo digitální násilí, které je vůči ženám masivní a mělo by být trestné, tady píše. Jo. Proto jej chceme zařadit jako speciální skutkou podstatu. Kde je prostě? digitální znásilnění vůči mužům jo. Vždyť přece se pořád teď razí ta teorie, že to mají mít ženy stejné jako muži a tak. No, ale co hůř, jo, tady je pak nějaký výňatek z té nové směrnice, a to vám je zajímavý, to tady musím ocitovat, protože to se taky podívíte, my každý víme, co je to znásilnění, že? že to je odporný a e, e, trestná věc a tak, jo. Ale oni tady píšou. E, změní směrnice. Členské státy zajistí, aby následující úmyslné jednání bylo možno trestat jako trestný čin. Jo, a teď je to tady popsané. Dopuštění se na ženě, na ženě zase, jo, co chudáci muži, jakéhokoliv aktu, k němu už nedala souhlas a který spočívá ve vaginálním, análním, nebo orální, vaginální, anální nebo orální penetraci, sexuální povahy a to jakoukoliv částí těla nebo předmětem. Jo? Jo? Pozor. A teď jako další odstavec, který zní podobně, ale za toho, že se žena účastní s jinou osobou jakéhokoliv aktu, k němuž nedala souhlas a který spočívá ve vaginální, anální nebo orální penetraci sexuální povahy a to jakoukoliv částí těla či předmětem. Nevím, jestli bude speciální směrnice, tak jako chodí, že některé ženy znásilní chlapi. Chlapi, ale proč to tady nezakotví, ne, ne když už se musí vymýšlet pořád nějaké věci, které už jsou dávno vymyšlené. Tady roky přece zná ten náš právní systém, co to je, když někdo někoho znásilní donutí, že násilím k něčemu nemským. Ale to je tak zvané přežvíkávání, už dávno přežvíkaného. Ale mě tady chybí, když jsou to ti poslední spravedliví. Celá slavná Evropská komise, celý slavný Europarlament a všechny ty party, stovky, tisíce úředníků, kteří se tímto zabývají, jak je možný, že, to, že se to vztahuje jenom k těm ženám. Já to nechápu. No a pozor, to zapříčinění toho, že se žena účastní s jinou osobou jakéhokoliv z aktu, sexuálního. Co to je za přičinění? Já bych, já jsem tady tady tak říkal, to je fakt dotaz pro 20 právních kanceláří. Jak to, co to je za přičinění? Tak někoho s někým seznámíte nebo nebo co? A to ještě, jak, jak se bude tady prokazovat, že někdo zapříčinil? Že se žena zúčastní s jinou osobou nějakého aktu. A teď tam dochází jo, k té penetraci sexuální povahy s jakoukoliv částí těla, částí těla, anebo předmětem. No, jsem zvědav co na to řeknou právnici, a ještě, ještě vícem, jak to bude fungovat v praxi, protože máme, mám pocit, že tady milá paní. Jourová a její parta v Europarlamentu a okolo Europarlamentu tady řeší věci, které jsou dávno vyřešené. A mě to uráží. Dneska jsem to říkal tady paní Karol. Jo? Jak já, já teď nemám zastání tady u paní Jourové a u celé komise a tak, jo? když mě paní, paní Karol digitálně znásilní. Což přesně nevím, jak by vypadalo, ale paní Karol je taková, řekněme, žena velmi kreativní, jak to ona by nějak udělala. A co když se dopustí paní Karol nějakého aktu, k němuž jsem nedal souhlas a spočívá ve vaginální, no to v mém případě těžko, anální nebo orální penetraci sexuální povahy, a teď mě nějak třeba paní Karol tady jakoukoliv částí těla nebo předmětem penetruje, tak oni na mě vůbec nemyslej. Prostě jak kdyby chlapi nebyli. A co ostatní pohlaví, tak mě to nutí přemýšlet o tom, jestli ona celá jourová není sto let za opicema tady v tom. Ale taky na druhou stranu, už jsem si na to odpověděl, musí mít nějaký důvod k tomu, aby až ji bude někdo vyčítat tam ty prachy, jako velký v, té, v tom Europarlamentu a v komisi a tak, aby mohla říct, milí zlatí, podívejte se, co já se nadřu. Já jsem teď tady vymyslela novou jo, penetraci části těla nebo předmětem a teď to prosadím, teď to pojede, já nevím. Přemýšlím, co si o tom myslet a. Budu rád, když tady napíšete vaše názory, já si je zase budu v posteli dneska večer číst. Tak Stanislav Míček, nebo <laughs> vidím, že to je kritika velká. Už tady přelítnu očima, panem Míčku. No ale nedá se nic dělat, musím to přečíst. Uh, pane Xavere, nedávno jste mě ve Vilzonce ranil. To se stane, pane Míčku, to se stane. Řekl jste, že je to nějaký nový ten Míček. <laughs> Já nejsem žádný nový, píše pan Míček, jo, Standa. Jenom nepřispívám pokaždé, což je samozřejmě v pořádku, ale nebojte se, taky to teď myslím jako vtip, no to jsem si oddechl, Stanislavě. Rád občas přispívám na veškeré X. Já si to vůbec neuvědomuju, že jsem tam, no to je asi jak pan Holec čte ta poděkování potom, <těk> tak se vám pomlouvám, samozřejmě. A díky za donatík. Pan Vašina, i kdyby babiš lhal, tak to není řezničková starost? Skoro bych to tak tak viděl, no. Mm. Do rady ČT píše Milan Nosek pořádnou sekernici a ta by na ně platila. Zdravím, pane Xavere. No, sekernici už vidím, že budu mít dlouho na talíři, dlouho, dlouho, předlouho, protože to tady zaznívalo ve čtvrtek večer. Každý čtvrtek, až na výjimky, ve 20 hodin Nikoli v 21, ale ve 20, na rádiu Xaver. A já doufám, že posloucháte rádiu Xaver a dělá nám radost, protože má stále více posluchačů. A taky reakcí, samozřejmě. Jo. I kritických reakcí. Tak tady byla tentokrát Berenika Peštová, což je poslankyně parlamentu České republiky. A víte, jak to v tom rádiu je? Taková jako mm, atmosféra, jo, trošku jiná než tady na streamingu s hostem. A já jsem tam neprozřetelně řekl, že, že paní e, poslankyně působí dojmem takové sekernice. No a dostal jsem to od ní samozřejmě, jak to, jak to ženy umí, že? Hezky, zejména ženy sekernice. Dostal jsem to během toho vysílání vráceno asi tak desetkrát, ale myslím, že v dobrém tónu. No, jak to vypadá, když vysíláme na rádiu Xaver s hostem každý čtvrtek o 20 hodin? Podívejte se na kousek. Arabské země, arabského poloostrova, Saudové a tak dále, ti by dali dohromady třeba půl miliardy lidí, které by tím platili a dohád by platilo až jedna miliarda. Jak by to dopadlo? Jaký je ten vliv? By to mělo na nás. Děkujeme, zdravíme na Valašsku, a to jsem tedy sám zira v paní poslankyně, co No, tak já si nemyslím, asi, že by byla jiná měna. Jako určitě jsem to, co jsme zaregistrovali všichni, že Čína, Rusko i Brazílie přestali obchodovat v dolaru, že nebo přestávají obchodovat přes dolar, ne. No, takže... Neděste mě, já mám doma 60 dolarů pod košilí ve Střídní Co když o ně přijdu teď? Ne, ale tak jako, tak prostě. Začali, začali obchodovat ve svých měnách, že jo? takže prostě řekli, že ta jejich měna roste, což je pravda, když se podíváte na kurz, tak, ta, tak, tak ten kurz opravdu roste. No a, a jako není se čemu divit. No vím, teď se ale... není čemu divit, jak je to možné, že, že roste. Že? Teď se podívejme, jako, přesně nikdy nežijeme, nikdy tady nežijeme v žádné bublině. Když vidíme, kdo, kdo vydělává, kdo obchoduje, jakým způsobem. Já teď jsem třeba poslouchala generální hostitele Škodovky, který prohlásil, že dneska ty auta, které stojí 250 tisíc, tak v roce 2027 díky Euro 7, že? který bude už asi prostě už sam schodu našli, škoda, že jsme aspoň my trošku nenašli víc síly než ty Švédové. Hmm. A je to strašný. A to je taky třeba věc, já bych se snažil nad nějakým způsobem pomoct. Ta cestu bych tam věděla, že určitě, určitě bych nestáhla kalhoty, když broty ještě daleko. No a, a Tyto auta, což jsou vlastně dnešní fábie, tak v tom roce 2027 budou stát kolem 650 tisíc a on sám prohlásil, že se nejsou schopní dostat pod 25 tisíc euro. A Čína řekla, že to 350 tisíc to udělají. Takže jako kdo bude expandovat, jako kdo na tom bude vydělávat. My si, my si tady budeme všichni honit triká, aby jsme snížili emise o jedno o půl procenta a ti, kteří budou expandovat, tak je právě ta Čína, ta Indie a další. Že? Takže jako já, jako já říkám, já ne, nejsem slepá, já to vidím, vidíme to všichni, akorát jakmile to řeknete, tak je to špatně, protože to je špatný názor. Vy musíte Jasně. mít ten uniformovaný stejný názor a v momentě, jakmile se vymezí a řeknete svůj vlastní pohled, tak jste špatný. Dívám se do četu na YouTube ano, a. Uh, jsem pro ruské šváb. Ne, to tady nikde nevidím, Nevidíte, tak to už. To jako, <laughs> ale e, smajlíka tady posílá posluchačka jménem Margita Balaštíko. A, Margita. Myslíte, že to je vaš, ta vaše No, kolegyně? jasně, to je moje sekernice. Sekernice, no podívejte se, toto video nenajdete, neboli ten. Záznam z vysílání v rádiu Xaver na tomto kanále a na kanále XTV na YouTube, jo, potřeba rozlišovat, jo, to jsou dvě různé věci. Ondra N. Kdyby měl moderátor hlídat, aby politik nelhal, nemohl by pustit pana Fial vůbec ke slovu. To není úkol moderátora. Dodám k tomu, pane Ondro, máte kus pravdy, řekl bych, záleží na charakteru, na formátu, na. Nastavení toho pořadu a na té jasně vyjasněné pozici toho moderátora, který každým pořadu trošku jinak. Jinak se chová moderátor, máte slovo, jinak se chová moderátor na primě, prostě v party a tak, jo, známá věc, ale jasně. No, přátelé, tady jsem, hrníček, uh, jak jsem říkal, už je na světě, k Saver jede a teď v týdnu, v úterý se začínají rozesílat, tak vy, kdo s námi jedete v tom k eh, jede, tam spousta lidí, který ho dostanou poštou, že? Ti, kdo nám, kdo, nám s tím, kdo nám s tím pomohli a pomáhají a předpokládám, že budou pomáhat, tak jinak se nedá nikde sehnat. <laughs> takže, jenom, že je na světě je to velký, velký sympatiák. Tak, tak, tak... Eh, Jasný, jasný, co je s kauzou dozimetr, zase se to promlčí, tady píše Petr, vím jenom to, co píšou média, jo, teď, že tam ještě někoho dalšího obvinili, nemám pocit, že by to usnulo, ale jako to, že se o tom taktně mlčí, jo, v některých médiích zejména, tak to je pravda. E, co, a co když někdo vnikne předmětem do alžbětko? No vidíte Ondra, a to je přesně ono. A nebudeme říkat konkrétně do alžbětko, nechceme nikou urážet, budeme říkat do nebinární osoby. Tak vůbec nic, jako no. Odhalíte více info o leopardích tangách u Tyče? No, e, <laughs> píše pan Pípíš. Když to jenom trošku budu umět dokázat, pane Pipiši, tak jo. Ale to je k tomu vždycky dlouhá cesta. Jourová v komisi, píše Stáně, v Jourová je v komisi, ona bojuje za celou EU, nemůže pry prosazovat jenom nějaké Česko. Názor. Ach jo. To tady nebudu číst, tak jako zase, víte, osobní útoky na paní Joru, na, na kohokoliv to ne. Ksavere, kdy konečně pozvete ministrní obrany? No, myslím, že paní ministrní obrany má pozvání, ale má toho hodně. A můžu to teď za rád bych ji tady viděl. Paní ministrně, paní ministrně, tak to v produkci hned v úterý ráno zaurguju. Nadia Očenášková píše, řekl jste to k savere za nás všechny panu Fridrichovi. Skvěle. díky píše Nadia, doufám. Skup CZ, to je pan Michal, pamatuju, členství Upgradováno na 3XL. Oh, Michale, děkujeme. Jste za... Kávovar vydává uh, podivné zvuky. Tak jako signalizuje, že už si dlouho eh, nikdo nikdy, nikdy neudělal kafe. Dagmar Rašovská, pan prezident Klaus zraje jako víno, díky němu jsem pochopila, že se člověk může změnit k lepšímu. Oh. <laughs> eh, když jsem byla jako mladá v semaforu v roce 1989, prosinec na OF, tak mě neoslovil, ale dnes mu rozumím. Uh, jsem som jsem. Tady možná předlokou říkal. No, přátelé, Václav Knop, jo? vaše Knop je herec, jak dobře víte, člověk, který ho znáte zejména, zejména jako tělocvikáře z toho seriálu Hospoda, že? ale z desítek dalších skvělých rolí. No a on se vám, vaše Knop, dal na, mod, dal na režirování. A on režíruje už asi třetí představení. Jo. Teď v divadle Lucie Bílé. No a to jsem nemohl toho nevyužít, takže jsem Vaška Knopa pozval do XTV, aby nám řekl, jak to má s tím režirováním. Jo. A bylo to velmi zajímavé. Pozval tam na to představení, mělo to před pár dny premiéru. Vaška Knopa, jo. poznáváte z rady. Rolí z řady seriálu, a je to kamarád můžu říct pišně, a mám vaška rád. A jsem taky za to vděčný, že přišel do XTV povyprávit. Podívejte se jenom na krátký kousek. Pozoruješ, že by třeba byla jiná atmosféra v tom divadle? Ne, ne, to ne. Ty, co tam přijdou, tak myslím, že velmi rychle. V... V, jsou, nechají se vtáhnout do toho děje a s potěšením, když jsem se tak na té premiéře díval po lidech, tak všichni vlastně neustále, pokud se vyloženě nahlas nesmějou, tak se aspoň usmívají. A to je pro mě hrozně důležitý, protože vidím na nich, že nasáli tu atmosféru toho milého představení a že uh, jsou šťastný, že, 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 že tam můžou sedět. To si myslím, že to takhle je. Někteří divadelní režiséři říkají ve svých třeba pamětech a nebo v rozhovorech, <laughs> že chodí na každé představení. Já to, pokud to bude možný, tak to samozřejmě budu dělat taky, ano, protože pořád se na tom musí pracovat. Pořád jsou tam někde nějaký drobnosti, který je možný, když před představením přijdu za tím hercem a řeknu, hele zkus to ještě takhle, nebo tady přidej, tady počkej na tempo, rytmus a musíš počkat, až ten vtip dozní a potom pokračuj. Tak to je potřeba neustále s nima na tomto, v tomto smyslu pracovat. V kolektivu nebo v partě herců a divadelníků tam pozoruješ nějaké změny třeba ve vztazích, protože když jsem to viděl v posledních pár měsících, že někteří herci se angažovali politicky, jedni byli proti COVIDu, jedni byli pro COVID a tak. A mám pocit, že to skutečně tu zem rozdělilo tyto věci. A přirozeně si říkám, že muselo dojít něco k něčemu i k mezi těmi herci. A režiséry, něco takového pozoruješ, s tím já hrát nebudu ten podporuje Babiše. Ne. Ne, ne, ne. Já zaprvé pečlivě si vybírám herce, mm -hmm. vstřícné herce. Potřebuju herce, kteří přijdou a budou chtít na tom pracovat. To znamená, že v tom, při tom obsazování už na tohle hledím. Ale já jsem nezaznamenal během toho zkoušení, že by došlo někde k nějakému konfliktu politickému nebo něčemu takovému, protože ty lidi na to vlastně nemají v tu chvíli čas. A, a jsou většinou jedné krve. Jedné, je, Jeden šálek kávy, takže si myslím, že to, že to funguje. Myslím, dobře. že to, to funguje. No a tak stupenky už teď se prodávají asi na no samozřejmě. samozřejmě. Na webu, asi Divadla Lucie Bílé? Divadla Lucie Bílé nebo na Ticket Pro. My tomu děláme na Facebooku takovou, řekněme, takový promo, takže tam všude je možné se prokliknout a koupit si vstupenky. Ale. Nejvíce teda se prodávají přes divadlo Lucie Bílé. Dagmar Rašovská tady píše v četu, rád to přečtu. Pan Knop je super chytrý a skromný člověk. A to já, milá paní Dagmar, podepisuju. A ještě navíc má takový specifický smysl pro humor, který mě velmi vyhovuje. A když se tak s Vaškem potkáme někdy u kafe, tak musím říct, že, že mě jako člověk velmi baví. O, tak. Jiřka Šašková, moc hezký rozhovor s panem Knopem. Díky za to. Vašek Medek, ministrině války, nepůjde nikam, kde by s ní nesouhlasili. A to Vašku, já nevím. Já bych si to tak typnul, že má tedy na, na mysli paní ministrině obrany, tak ona vždycky zeměla tedy pravda v těch dobách před volbami do XTV chodila, když ne ráda, tak při nejmenším ochotně. A já bych, já se tomu zdráhám uvěřit, že by ta funkce ji změnila, jo. Já jsem ji tady mnohokrát tak trošku obhajoval a, a ten názor na ní mám, jo? Tak spíš bych se typoval, že dřív nebo později přijde a dokonce bych si tak myslel, že nejpozději, třeba začátkem letních prázdnin, ale nemám proto žádnej, um, žádný upodstatnění, to je taková pocitová věc. Tak Libuše Komínková, dobrý večer, pane Xavere. S tímto přístupem vám v radě čte dávám rok, maximálně dva. Takové otázky nejsou pro mafii čtete žádoucí. Zdravíme z Týnce Uklatov. Týnec Uklatov, no... Pane jo, to vůbec nevím, že existuje. E, Libuško, <laughs> my jsme si to vědomí. E, tak e, dávám vám v radě rok, maximálně dva. Za prvé, já jsem v půlce mandátu, to znamená, že kdyby e, to mělo být všechno podle foršriftu, tak jsou to ještě tři roky. E, také si to myslím tak trošku. Dokonce to i těžko, trošku cítím, ale o věcech, které nemáte, jak doložit, jak dokázat, se velmi těžko mluví, takže můžeme tady jenom naznačovat, ale tlaky jsou různé. Nikoho samozřejmě nepodezíráme, jo, že by to programově dělal. No, ale tak tam přijde zase někdo jiný a tak. No. Jako trošku jsem teď musím říct, si říkal, že je škoda, že to s tou uh, Hanou Lipovskou nedopadlo jinak, jo? myslím, že teď by tam byla důležité. důležitá. Skup píše, paní Berenika Peštová byla super, pozvěte ji určitě na živý stream, mistře, a kdy vyjedete na cesty? No, na cesty už vyjíždíme tak uh, sporadicky jenom, uh, abychom doladili věci, já doufám, že máme vždycky v pondělí poradu, jo. tak zítra, že se rozhodnou poslední detaily o nákupu ještě některých technických věcí, protože to není jednoduchý, úplně a to jsme věděli od začátku, že to není jednoduchý. Takže dáváme dohromady, ale auto už je a jezdí a je to v něm příjemný a tak. Ale teď jsme ve fázi, že se ladí ten, nechci říkat vnitřek, vnitřek je taky v pořádku, ale ta technika tak, aby se tam dal natáčet, neboli Michale, ještě pár dnů, ale skutečně pár dnů, já to typu tak na týden. Hospoda, jasně, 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 jasně. babička Uvalská je tedy, bude, pokud bude paní ministrině riskovat návštěvu na streamu, tak by se mohla něco dovědět. No, taky to tak nevidím. Já předpokládám, že tady na streamech všech, jo, ať už u Macínku, nebo u Holců, nebo u paní Karola, tak, že je tolerantní uh, publikum a že tady, uh, jestli na to dojde na stream, spíš si myslím, že uh, přijde do XTV, ale třeba i na stream, tak. Uh, Tady dojde snad k věcné diskusi. Doufám, že byl bych za to rád. Tak. Jo, tady už jsme byli týnec, jasně. Jo, to jsou starosti. Lukáš Dusík píše. Jo? Dobrý večer k savere. Bude mít nakonec vaše paní uklizečka na Kýblu samolepku XTV. <laughs> No, Je to problém číslo 65, abych řekl pravdu, takže už se nám to trošku vykouřilo z hlavy, ale za ten forby by to stálo aspoň za tu jednu fotku s tím kýblem ne. No, zítra, to, zítra to přednesu na poradě. Bojím se, že budu vykázán do patřičných míst, ale tak. Xaver, no. kdo vyřazuje kandidáty na ředitele ČT, píše Irena Hrobská, Makistr. Pavel Zítko byl vyřazen notářem. Přitom dodal vše potřebné. Vysokoškolský diplom dodá. Má vyhrát Dvořák. Nechci už to tady, tu televizi, aby, jsme, aby to nevypadalo, že máme jenom jednu téma. No, paní Jirano, kdo vyřazuje kandidáty? Tak je na to jakýsi harmonogram, který Říká, že do, do, do jisté doby mají předložit veškeré věci, jo, ten svůj pohled na fungování televize, já nevím, tam musí být lustrační osvědčení, já nevím, eh, najdete na webu, a má to řadu náležitostí. A myslím si, že tady ten pan Zítko byl eh, vyřazen proto, že asi nedodal všechno. A byl vyřazen notářem je lež, jo, to, nebo přinejmenším velká nepravda, protože ten notář tam dohlížel. Vím, že u toho byla, já jsem u toho rozbalování obálek nebyl, to bylo minulý úterý, ale byla tam byly tam někteří kolegové z rady, kterým věřím, některým, tak uh, mě potvrdili, že ten notář dohlíží jenom na ten proces. Jo. On, když je v televizi losování, tak notář taky nelosuje a jenom se dívá, jestli všechno bylo dodrženo. Tak nevím, jestli dodal vše potřebné, tak se podívejte, co je potřeba. Vysokoškolský diplom dodá, no, tak ta, to zadání neříká, že má něco teprve dodat později. Tak jestli nedodal diplom, no, tak už jsme doma a má vyhrát Dvořák. Nevím. Já doufám, že vyhraje ten, kdo bude mít nejlepší plán pro českou televizi. A popravdě, ty diskuse se o tom vedou, ale že by měl vyhrát ředitel Dvořák, tak to jsem já nikde neslyšel. Některé věci si můžu domýšlet třeba z těch nefér útoků, České televize v pořadu newsroom, ale souvislost prokázat neumíme tak, abychom tady neplácali, jo, takže nevím, kdo má vyhrát. Žádné zadání nebo žádná, žádný plán, pokud je mi známo, neexistuje nebo neexistuje, já o něm nevím, ani mě nikdo nic podobného neprozradil, tak třeba víte něco víc, Iryno, nebojte se to sem napsat. A k tomu panu Zítkovi, když jsem viděl, co ten člověk předváděl na při odevzdávání těch věcí, což ne že, bych sem, ne, že bych se tam s ním potkal, ale viděl jsem, někdo mi odeslal, poslal odkaz na Facebook, kdy to tam v přímém přenosu, jo, a uh, pohyboval se tam v prostředí nebo ve vestibulu České televize a myslím si, že uh, tím se tak trošku uh, v očích těch, kteří sledují Facebook, vyřadil sám. No, bylo to takové nedůstojné, uh, tu a tam uh, nekorektní a no, prostě myslím, že by se ředitel takovéto instituce měl chovat jinak, takže on si myslím, že to ani nemyslel vážně a řík, troufám si to říct, protože tady nedodal všechno, jak říkáte, a taky proto, když jsem viděl to video, ale Bůh tak my jsme tolerantní, <laughs> my jsme tolerantní publikum, ale naštvané, slušně řečeno, píše věra, No, tak to já jsem v mnoha případech taky, no, ale tak to jako neznamená, že? Hmm. Dobrý den, e, ne, e, počkejte, Martin Heckel píše, drahý pane Zvolský, je to jasné, je zde Vox populi, chceme fotku s kýblem a e, paní uklízecí. No, paní uklízecí, myslím si, že by to nebylo hodný, jako starou dámu fotit, jo, ona ještě... Já tak jako k tomu uklidu oblečená, tak to bych nechtěl nikomu dělat medvědí na notabene takovéhle dámě, která je mně veskrze sympatická a na každé setkání se s ní těším. No ale třeba projde aspoň ten kýbl. Pane Xavere, píše Karel Sirovátka, pozdravte prosím Václava Knopa, Mladšího bratra mého spolužáka a kamaráda, jeho bratra Karla Sturnova. Je to už je na mě moc, to už si nezapamatuju. Moc děkuji, Karel Sirovátke, jste super. Ježiš, tak jestli si vzpomenu, tak, tak to Vaškovi s velkou radostí vyřídím, jak se uvidíme. Pane X, náladu jste mi zlepšil, <laughs> ale už pro ten for, ta, prosím, samolepka na Gbelíku. No dobře, no. Musím si to zítra nechat schválit na poradě, chápete, jako to musí zodpovědní lidé. Taková nálepka, taková nálepka na kbelík bude stát nejméně 30 korun a tady v našich skromných rozpočtech to, to nebude jen tak taková investice. Dostane se k Saver, jede i do našeho malinkého města Veselí nad Moravou. Já doufám, že ano. Stiš, stišnova to máte jenom přes Brno a chřiby. To dáte, no to je jasný, že to dáme. Máme taky skvělého řidiče, kterého už zkoušíme, jako výborný, určitě. A nemohla by, tady píše Martin Martins, nemohla by být paní uklizečka rovnou hostem a k tomu slavnostní nálepkování kyble? No, už mi to napadlo, už mi to samozřejmě napadlo a jenom se trošku bojím, myslím, že jsme to říkali v některém z slovníků. <laughs> Pani, co mi říká pane Zvolský, si nejde pro uh, nějaké tvrdší slovo daleko, no nechte mě o tom jenom přemýšlet. Tak přátelé, pojďme na další ukázku, protože uh, paní Alex Minářová tady měla v pátek hosta dalšího, jo, Zatím točí jedno video týdně. Doufám, že jich bude točit víc, protože to dělá velmi dobře. Ředitel největší nemocnice jo, Motolské, pan Miloslav Ludvík, byl u paní Alex tady u nás v XTV. A taky vám to doporučím, taky byste to video měli vidět, protože O tom, jak je ta situace s léjkami a tak. V mnohém, když jsem se na to díval teď, myslím, že včera večer, tak pan ředitel tam otvírá oči mnohým. Jo. No a samozřejmě Alex Minářová se skvěle ptá, podívejte se. Byla to předsedkyně Poslanecké sněmovny, která nedávno navštívila tady jednána s početnou delegací, tak nemůže nějakým způsobem naštvat Čínu, která by právě potom mohla to řešit formou stopnutí těch, těch léků. Musela by to být celá Evropa. Tak já jsem dělal ministra zdravotnictví, ne minister zahraničí, takže naštěstí k tomuhle tématu se moc neumím vyjádřit. Vím jenom, že nějaké problémy měla Litva v tomhle, v tomhle směru, ale jinak jako si opravdu ta propojenost speciálně v tom farmaceutickém průmyslu je tak, tak, tak rozsáhlá, že ono se dost dobře nedá určit, která část té suroviny jde třeba do Česka, do, do léku pro Česko a která pro Franci. Takže, ale na tuhle otázku já nějak si nemyslím, že jsem kvalifikovaný odpovědět. Dobře, mluvili jsme o lékárnách nedostacích léků. Pak, aby do těch tedy, aby ty lékárny také byly, já narážím na lékárny s pohotovostní službou, kterých je po celé republice 16 a Celých devět jich je v Praze, to znamená, v polovině krajů chybí non-stop lékárny. Vy ve fakultní nemocnici máte svoji lékárnu s pohotovostní službou, nicméně třeba Bluvka musela omezovat svoji non-stop lékárnu, její provoz, nehrozí něco takového i u vás, ve fakultní nemocnici Motol? Hmm. Zatím ne, ale musím říci, že je to díky až úplnému fandovství těch lidí, protože v noci slouží jeden lékárník a ten lékárník kromě toho, že má na starost celou nemocnici, protože i v noci se vydávají léky do nemocnice. To znamená, že on musí vydávat léky na oddělení, když se někomu zhorší zdravotní stav, když je potřeba nějakou urgentní výdej, tak kromě toho ještě vydává léky i lidem jakoby přes okénko, to znamená v té pohotovostní lékárně a musím říci, že někde je to docela drama, nehledě na to, že někteří lidé si dosti úspěšně pletou pohotovostní lékárnu se supermarketem. Takže požadavek od opalovacích krémů, protože za tři hodiny letí letadlo na dovolenou a oni na to zapomněli, až po dámské hygienické potřeby a podobné věci. To je poměrně časté a musím říct, že tohle docela komplikuje ty provozy těpoutovostních lékáren. Čili je nadbytečně zatěžuje. Jo. Zbytečně. My jsme to teda upřímně řečeno vyřešili tak, že my jsme tam dodali vysloveně u toho sortimentu, který není na předpis, nebo který není lékový, tak už tam dodáváme nějakou přirážku, ale ani ta přirážka to zatím moc neřeší. Ministerstvo zdravotnictví uvažuje o možnosti řešit tento problém zavedení takzvaného prodeje léků po kusech. Tento systém už funguje například v Kanadě nebo ve Spojených státech. Jak by to vypadalo? Ve Spojených státech máte velmi běžné, že lékárník veme balení, odsype na takový talířek a máme takovou speciální špachtličku, odpočítávám třeba sedm tablet a ty dá do speciální lahvičky a na tu nalepí i návod a co v ní je. No, mrkněte, přátelé, na pana ředitele Ludvíka v rukou, milé paní Alex, na XTV samozřejmě. Martin Hakl píše, tak tady je těch 30 na poradu s Belíkem. No, zkusím to, zkusím to. Marian Mihalo píše, Alex je špička, taky si myslím, že to je jedna z nejlepších moderátorek v této zemi, no. A nebyl Ludvík jeden z těch, co tlačili povinné očko, píše tady Vesnický dezolát. Nemyslím si, ale tak dokonce bych řekl, že měl celou dobu během toho covidu jaký velmi, velmi střízlivý názory. No, pojďme, jak jsem říkal, k tomu pátečnímu streamu, protože v pátek byl stream s hostem, jo, místo neděle, mám tento týden přehozený, a byla tady Andrea Purpura, dáma, kterou jsme poznali tady díky kanálu, jo, č, která sleduje Xaver Life, vím o tom. Mnohdy tady taky pošle donateí laskavý, a velkorysý A tušil jsem, že to je dáma velmi zajímavá, která odešla, prosím vás, 19. ledna, myslím, to bylo, že? A teď už nevím, který rok to je jedno, prostě do Spojených států amerických. A vidí ty věci velmi dobře. Respektive ta debata s ní v pátek u mě přišla nad jiné zajímavá. Myslím, že to je jeden ze směrů, kterým bychom se tady na kanále dali, měli vydat. A to je i toho mluvit třeba s lidmi, kteří nejsou ani z politiky, ani ze biznesu. Třeba je ani většina lidí nezná, ale mají o čem mluvit. Ano, Jindřich Matějovský píše 1999, tak to bylo. 19. 1. dan Král, díky za nápovědu. A Jarka M píše, paní Andreje, je super, skvělá, zajímavá dáma. Myslím si to taky. No, tak pokud jste to neviděli, celý ten stream, je dlouhý, tak si ho dejte třeba na několikrát, ale na tomto kanále je k dispozici. A podívejte se, jak to tady v pátek večer vypadalo. Je to hrozně složité, ale vlastně jednoduché. Jde o to, že každý by se měl postarat sám o sebe. Na prvním místě. Jste takhle učení od mala, od dětí. Ale. Nesouhlasím. Správně to tak je, samozřejmě, no, ta vaše. Správně. Jenže si představte nejméně dvě generace, které se narodily do přebytku, blahobytu a pohodlí. Hmm. Nejméně dvě generace. Ne, možná bych měl říct nejméně tři, ale říkám nejméně dvě. Čemu se potom divíte, když v tom světě, takzvaně západním, takzvaně ta další generace už nechce uvažovat, tak jak vy říkáte, postarat se o sebe. To už jako Je to všechno vždyčat. spadlo z oblakou. Ale oni říkají, "Maminko, co kdyby jsme šli protestovat proti těm autům, s Aha, A co kdybych se já, tvoje dcera, nechala přehodit na chlapečka? Prostě tam není sebemenší nějaká existenční starost. Ne, tak všechno začíná v rodině. Já vždycky říkám, všechno začíná v rodině. Ta disciplína, ten jo, respekt k rodičům, respekt učitelům, jo. Školy v Americe už nejsou školy americké, tak jak bývaly. Jo, protože si tam každý může dovolit, co chce. Já, když jsem na děti se jenom škaredě podívala, tak uh, oni můžeme, My můžeme na tebe zavolat, policie. Říkám: Tak si vyzkoušej to. Jo, protože to Jste je. To říká svým dětem. Ne? Ano, jistě. Jako, Aha, co... a, a já tomu říkám: Ta Vlav, to je taková ta láska, kdy, kdy vy jim vysvětlíte, že, že vás je lepší respektovat, než ne. Jak to uděláte? No, stačí se podívat. Vy máte dospělé děcka, to už Teď už jsou říct. dospělé, ale je, byly malé a já jsem je vychovávala takovou tou klasickou českou metodou. Manžel ne, ten se ji nikdy nedo. Ani, ani se na niškaredě nepodíval. Ale já, jo, a myslím si, že se nám to vrací, že máme dvě jako šikovné dospělé teďka děti. A teď jsem tam ukazoval, paní Andrej, něco na hodinkách, už nevím co. Mrkněte na ten stream, už to tady prostě na tomto kanále najdete. Jakub Smižík s Zdravím, mistře Xavere, dotaz nemám, jen bych vám chtěl říct, že se těším na příští nedělní hudební stream. No to já se těším, já se těším. A poděkovat za dnešek, zpříjemně jste mi nedělní večer, za to vám díky. Tak pane Jakube, to je skvělé, to jste mi udělal velkou radost. No. Ještě musím říct, včera jsme byli zkoušet na nějakou schůzku do Jižních Čech a tak dále, a aby jsme taky vyzkoušeli naše pojízdné auto. A byl jsem v jedné ze svých nejoblíbenějších restaurací po cestě zpátky. A představte si, že tam nějaký pán slavil narozeniny, jo? pán, který zná. XTV sleduje, tak to mě udělal velkou radost, tak jsem mu s velkou radostí popřál k 68. narozeninám. Jo, a pán, jo, byli jsme si venku zapáli, takže jsme si něco řekli. No a v té společnosti asi sedmi lidí, co jsem tam viděl, tak seděl člověk, nějaký mladší pán, jo, asi syn nebo vnuk, nevím, který uh, má v Praze dvojníka. Normálně na naší ulici, tak když jsme se tam potom fotili, abychom měli vzpomínku, tak jsem říkal, pane kolego, vy máte dvojníka. No a uh, říkám to proto, že na co člověk všechno nenarazí při cestách, jo. Tak a to je jeden uh, odůvod víc, proč jezdit uh, mezi lidi s autem. Představte si, že tento muž je hráč póla vodního, jo? Neznám nikoho, kdo hraje vodní pole, já jsem ani nevěděl, že ten sport ještě existuje. A dokonce, dokonce byl nějakou dobu reprezentant České republiky v polu. Představte si, narazíte na takovouhle osobnost zajímavou v hospodě, nebo promiňte, restauraci velmi eh, vážené a skvělé. No a tak jsem pana Polistu pozval do XTV promptně, takže doufám, že v nejbližších dnech a týdnech. I na toto přijde řeč v XTV. Jo. Někdo hraje vodní pólo, chápete? Jsem hned studoval na internetu pravidla, protože já jsem za celý život nepochopil vůbec, jak se, jak se to hraje. No, ale to říkám jenom proto, abych taky dal nějakou jako ochutnávku, co tady bude v nejbližších dnech a týdnech. Marek Pečenka Petčenka píše, mám rád rozhovory s paní Minářovou, nejen na XTV, má excelentní přednes, na rozdíl ode jako a tam a vždy perfektně připravená, skvělý krok vpřed. Marku děkujeme, já to paní Alex vyřídím. No, tak, doufám, tak purpurusem, purpurusem dál, poděkuju v této chvíli, a říkám, Andreu Purpur, víš, Purpur. Eh, v této chvíli našim partnerům. Jo. Jednak manér, manér, to znáte, to jsou ty naše oblíbené eh, růžové platky. Skvělý. Eh, kdybyste chtěli někomu dělat radost, tak mají tady v Čechách jednak eh, v Paládiu třeba prodejnu. Je potřeba se na ně občas zastavit. Jo. To já to dělám pravidelně. Eh, skoro vždycky tam narazím na někoho z vás, to je, to je hezký. Mají e-shop a je to věc, s kterou nemůžete udělat chybu. Poděkuju, pleteme si CZ a toto je taky velmi úchylná věc, to je prostě žlutá vlna, tady jo, yarn art, ale s nějakými zlatými, vy to nevidíte asi na tom obraze, s nějakými zlatými aplikacemi, jo. My, co pleteme, se málo kdy pleteme, jo? ale my, co nepleteme ještě, tak se do toho pustíme. Děkuju Grand Café, doporučuji jo, náš reklamní partner, když už, tady někdo píše, Blažena Dunovská, vodní pólo se suprově hraje ve Strakonicích, ale tady ten pán asi nebyl ze Strakonic. I když, i když, to jsem se mohl zeptat. Um, když si budete kupovat kafé, tak Grant pomlčkacafé.cz, čímž nepřímo, ale v zásadě vlastně pomůžete i tomuto streamu, podpoříte, jo, tomuto kanálu XaverLive a celé XTV, doufám. No a taky, ještě to jednou připomenu, hodinky Petra Jandy, jo, jeho narození nám, společnost Heinz, jo. to je představte si, oni se starají o roky o pražský orloj, tak to je, že si někdo trufne to do toho sáhnout, že taky jsou A o hodinkách bude řeč na některým z příštích streamů. Tak, to je poděkování partnerům, ale ještě to není plně jo, na konci, protože je nová Vilzonova 10. To vám je Každý čtvrtek večer, někdy v noci, a tak dáme Vilzonovu 10, což je pořád, který pročleny. Stokrát vysvětlená kauza tady. jo. Já a Petr Holec, vidíte hrníček před sebou? Xaver jede, krásný, jenom pro vyvolený, kdo s náma spolupracují na Xaver jede. Zkrátka, dobře, pokud jste neviděli Vilzonku, tak já to doporučuju, protože většinou je to tak, když se bavíme dobře, my s panem Holcem potom se. <laughs> Většinou. Bavíte i vy e, docela dobře. Tak se podívejme na ukázku. To je opravdu, ti exekutoři jsou tady u nás, to má divoký zápas. Ale jo, jasně. Vrána, to byl ten slavný, to, to byl malý gestapák a e, málo se ví, že mezi těma exekutorama... V samém začátku bylo spoustu, by, spoustu bývalých rozičíků. Já se divím, že Petr Pavel neměl kanceláři. Ne? No, to se možná rozumíme, ne? <laughs> no. Všimněte si, když jsme u Petra Pavla, taky celý svět víte, že teď sleduje tu jeho cestu do Bruselu. Proto já jsem, celý svět? Já jsem tak jako duše trošku s ním v tom Bruselu. Celý svět. Celý svět. A jste si, že jediný Petr Pavel ze všech politiků a hlavounů nosí takovou. On no se tomu říká buď pánská etuje, někdy se taky tomu říká hezky buzertaška. Buzertaška. <laughs> to ta malá taštička, jako do ruky, že jo? Já vím, rok a... 1992. No, nebo 88 ještě a tak, chceš bony nějaký, vole. A, a ještě byly, pane Holče, takový dva druhy, promiňte, to jsem si myslel, Jedny byly takový, jako aspoň z kůže. Jo. A tam mývali vizitku, že já takový. Ale ještě byly takový ty... Vikslajvantovi vám ty za 170 jo, jo, jo. S uchem. S uchem a s, a s takovou tou přeskou. A, a největší prdel, když to někdo takhle s tím uchem, takhle se to nosil decentně. No, jasný. A někdo to nosil s tím uchem. No, ty. no a teda takhle, taky jsem jim měl. No, samozřejmě. Kde, kde jste stál uh, s Panama? Bezpálený? Já jsem byl dítě, šel s Panama. No, a tak náš prezident nosí v obdobu modernější. A já si říkám, ten niko z politiků nenosí nikde, když tak mají 10 podržtašků na to, a, a že jich Petr Pavel má taky. Tak co tam nosí? Jestli je tam něco, nějaké historky, agenta Pávka, kterých se nemáme dozvědět, aby náhodou, když je pryč, víte, aby se v tom někdo nepošťoural, nebo tak? Tak jestli v tom, jestli v tom nemá něco tady, s, co? No, něco tam bude, no. – No, je tam něco, co nemůže zůstat tady, když, když on je pryč, ne? Z etují. Mám. <laughs> Jednu takovou hezkou vzpomínku. Já jsem se v životě asi dvakrát setkal s Karlem Krylem, mm. tak, že jsem s ním seděl u stolu a dlouze jsme je povídali. Naposled to bylo v hotelu u Jakuba v Brně, ale no, to jedno. A ptal jsem se ho mimo jiné, on eh, nabídnu to velmi jako příjemný, on byl ve, velmi šarmantní společník a měl co vyprávět. Jo. A já jsem řekl jedinou věc mě vysvětlí. Ty, když jdeš na jeviště, a všimněte si, na YouTube z nějakých vystoupeních je to dokonce vidět, on měl přesně Buzeta. Ale on si ji bral na jeviště. On Bar. si ji bral na jeviště, často si ji položil takhle vedle mikrofonu na zem a ušel, jo, bratříčku. A mně to přijde divným si brát na jeviště mm -hmm. buzertašku. A on mi říkal, to je jednoduché, já teď nikomu nevěřím. Nevím, nějaký STB tam něco strčí, nebo se na něj čuměl. Říkal, STB, kdyby ti tam mohl STB něco strčit, tak tady nejseš, ne? Teď. Že jsi v Michovi. <laughs> Říkám, ne, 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 chlapci, s tím budete dlouho. A měl pravdu. Wilson 10 uh, už je hotová jo? poslední mrkněte na to. Jakub Smižík posílá ještě kilo a píše. Uh, tak nakonec mám dotaz: uh, nezabrousíte do bruntálu. <těk> co, co na to říct? Uh, asi, jo. asi, asi jo. Když nás tak hezky zvete, uh, moc rád bych vás potkal naživo, to já vás taky, pane Smižíku. A jestli budete někdy poblíž, tak určitě zavítám. No ten Bruntál, no, tak město, město není, co si budeme říkat, ale já doufám, že to bude fungovat tak, že časem zavítáme i do Bruntálu. Dobrou noc.